Počkej, tam zas to. Pojde, pojde, pojde. Tatínek vypravil. Tatínek vypravil červenou kargulku s holbičkou. Tak a tady máš tykerskou a bramburky pro holbičku. Takže je strašně nemocná a má ruký hlad. Mám měj to v cestu nezdět. Dobře. Kargulka jde lesem a cestou potká. Svět potřebuje mě. Pojďte dál, neotevř. A ty jsi kdo? Já jsem vlk. Já kde je babička a karkulka? Sežrou babičku i s karkulkou. Toto musíme nějak vyřešit. Nechte to na mě. Thank you.
To se nedá.